Čau lidi, my tady jsme noví, my tady budeme průzkumovačky a to je první průzkumovačka, kterou budeme točit, takže budeme rádi za nějaké lajky a odběry. A followy. No, takže tady máme nějaký dům rozpadlý. Co tady dělá, to nevím. No, a my se asi vydáme do toho, že? A tu je ještě jeden, takže si ho potom ukážeme. Ale já bych ho prozkoumal, ale do něho nemůžeme vlézt, bo tam není... Tak vezmu z jiné strany, pojď. Ty pičo. To musím zacenzurovat. Co? To je prostě slovo, co jsem řekl. Já nevím jak. To můžu muset. No. Třeba za 10 lajků bude další part. A pojď tady ještě, tam je ten kočár. A jo. Musíme jít ukázat a i ten kočár. No pojď. Zajdu to? Čum. Já tam zajdu. A kde byl? Počkej, já něco našel. Tady jsem našel od pánve, třeba, já nevím, k čemu to je. Ale podle mě to užitečné bude. Tak, že si to můžeme teď zavřít, odevřít. Tak pojď tam, já se podíváme. Pneumatiky. O. Máme pneumatiky. Pojď se ukáž. Tohle je vzácná, to vím, já jsem se na to díval na internetu. My jsme to měli i na chatě. Tak to si vezmeme sebou. Jo, jinak nekraťte věci z toho. My jsme profesionál. Nevím, jak se to řekne. Tady jsou pneumatiky. Vy? Potom. Fuj. To je pneumatiky. Jo, něco tady pneumatiky? Hele, taška. Hele, taška. Dostali jsme Lidi, budeme to muset asi vypnout, protože nás viděli z jiné restaurace a jsme docela uvaření. No tak to je zatím všechno, co jsme vám chtěli ukázat. No a někdy zatočíme zase pár. No a v tom part 2 vám ukázal. A za 10 lajků bude part 2. Tak, čau. Končíme. Je dobré. Čus.